Zdravím všechny posluchače a diváky našeho podcastu. Máváme, zdravíme, já jsem Jakub Kost, ty seš... A já jsem Vojtěch Šoula tohle je Voku zvoní budík. Čemu dneska zazvoní? Dneska zazvoní vládním opatřením. Ty jo. Teda bohužel jim neodzvoní, nepřizvoní asi ani na nový. Prostě si o tom popovídáme. Ano, jen tak se zhrneme. Jako působí. Voku zvoní budík. Politika, gender, kultura, bizár. Voku zvoní budík. No. Dodržuješ vládní opatření? Snažím se. Dodržuješ zákaz přítomnosti žáků ve škole? Ten dodržuji. Ale jsou takový, který jako nedodržuju, protože to není úplně nařízení, ale spíš doporučení, nebo já nevím, jestli zákaz vycházení. Je zákaz vycházení a nesmíš vycházet. Nesmí vycházet. Tak ten porušuji, ale... Za jakým účelem? Že třeba tady s tebou jedu do zavřeného obchodu nahrát podcast. Počkej, ty se po zavírací době s někým scházíš v obchodě? Jsem jako prostě neohrožený v tomhle tom, protože mi přijde, že... A už máš sepsanou rezignaci na post ředitele Voka. Já mám tu jediný štěstí, že prostě mě nemůžeš vyhodit. Ale můžeš tě vyfotit. Vyfotit nemůžeš, no. Takže jsou někdy nedodržuju, ale přijdou mi, že jsou na té osobní zodpovědnosti. Že to asi jo, ale... Kdybys měl už jako 200 tkáníčka s policií, jako jsem měl já, tak už nad tím trošku víc, jako přemýšlíš. Taky tak přemýšlíš. Hmm, to já jsem neměl, takže proto jsem zatím takovej jako... A máš ještě něco, co bys na sebe prásku, že nedodržíš, protože já se vlastně tak jako snažím taky přemítnout, co... To jo, jako roušku nosím ještě jakoby, ještě na více místech, než bylo třeba. No, já žiju v tom světě, že se to musí už všude. No já kromě mám... domova. Já jsem to právě nosil třeba už i dřív venku, když jo, nebylo, tak. Ale teď podle mě taky jsou místa, nějaký příroda, parky. Příroda, no, tak jako když jdu někde parkem, tak mohl bych říct, že jdu parkem a sundat si to, ale prostě si to nechám. Pokud nejseš ve větší skupině, než jsou dva lidi. To se nepohybuje, to jsem ve větší skupině, než dva lidi jsem nebyl poslední měsíc třeba. To je dobře, dodržuješ hezky. Takže to dodržuji hezky. Ne, já si myslím, že fakt jako jediný, co je ten zákaz vycházení, protože mi prostě přijde. Příliš přehnaný. No, to je jako spekulace. Na úhlu pohledu. No, to je určitě na úhlu pohledu, protože je pravda, že je to takhle, to není jako daný, já úplně nesnáším fory jako, a proč je zákaz vycházení v 9, protože po 9 se ten vir šíří nějak rychlejc. Ne, jasně, je to že proto, to má smysl. Protože lidi večer jsou zvyklí chlastat, když se chlastá, tak jsou víc bezohlední, prskají na sebe, víc prostě jsou kontaktní ano, a šíří to. Ano, já říkám, to. Tak teďka se ožerou dřív. To jo, ale je tam rozhodně větší omezení. Když skončí v 7 v práci, tak můžou chlastat od 7 do 9. Jasně. Jako... Takže jakoby tam jde o to. Jde i o to, že je to tak jako... Úplně jednoduchý a banální důvod, že mám hektické společnosti a takovýhle ty keci a lidi pořád padají na hubu, protože jsou nevyspalí a takovýhle keci. Samozřejmě, že zákazem vycházení po 9. hodině se nedostatek spánku neřeší, ale rozhodně to omezí všechny možné aktivity, které by vám ten spánek mohly narušit, takže... To asi jo, jakože já se vlastně snažím dodržovat všechno, nejsem prostě ten Karel 65 let, nebo to spíš tak jako 50, co prostě říká, nebudou mi tady zabraňovat, abych já se mohl projít večer prostě. Kolik to bylo krásný, bylo asi den do toho nočního do toho zákazu vycházení po té 9. hodině. Tolik lidí jsem večer nikdy neviděl, nikdy jo, maximálně tak jako... Na nový rok? A to je snad jediná příležitost. Jako, co těm lidem hrabe? Lidi se chtěli naposled projít na čerstvém večerním vzduchu. A teď můžou se projít od 5 do 9. No ale na čerstvém večerním vzduchu, který je v 10 večer, se neprojdeš. Hleda, že bys měl psa do 500 metrů od baráku. Ano. Takže... A nebo šel do zaměstnání, nebo ze zaměstnání, a nebo nechránil majetek a zdraví. A to je asi všechno. Asi jo. Já se prostě snažím jako celkově omezovat ty sociální kontakty. To je vesluce správně. Jako jediný sociální kontakt, který já za poslední dny mám je s tebou a s mými rodiči.
Jinak prostě já se jako nepotkávám s lidma. A ono, tak jako, taky co, s kým bych se proč taky potkával, bych se potkával a co bych s nima dělal? Právě, přesně tak, koša bych si na rokina, ha, nemůžu. Už na, asi měsíc. Na takeaway, no tady si to nemůžu sníst, no. Na té ulici, tak jako. Můžeš si to sníst na vodně? Podle mě ne, ne. Minimálně ne toho provozu, nevím jak to je, ty pravidla, já je sám neznám. Takhle, mě by to asi jako takhle, pokud bych si šel vyzvednout svíčku se šesti, tak to asi fakt jako nebudu žrát na ulici, ale... Pokud turbopicu by si chtěl, tak podle mě si ji na ulici prostě dát jako oficiálně, jako nemůžeš, podle mě by to nikdo neřešil, ale myslím si, že si ji dát nemůžeš, ale nevím, já se v tom nevyznám, takže já prostě... Tam jsou takový jako hluchý místa, jako třeba cigareta. Taky nevím, jako jestli si to ty... Mně se líbí lidi, co kouří na zastávkách, protože porušujou hned dvě pravidla a to je zákaz kouření na zastávkách. Který platí už prostě poslední... 3-4 roky? No jako je to hodně dlouho. No podobně jak byly hospody, zákon. No, no to tak to... V rámci protikuřáckého zákona. A potom ještě nemají roušku na zastávce. Ty jsou úplně nejlepší. Dvě porušení... Dva flastry by mohly dostat. No... A to já bych byl... proces, tak se změním na to a, je to a vyrovnám státní rozpočet. No ale samozřejmě prostě nejhorší pořád jsou lidi, kteří tu roušku nosí pod nosem. Jo, ale... Ty mě přijdou jako, že sice už to ubývá. Nedávno jsem se přistihl, že mám taky pod nosem. Fakt? Bylo to úplně jednoduchý, bylo ráno, já jsem někam jel. Jel jsem MHDčkem, čtu si, zívnu čtu, a věnuju se pořád knížce. A to pohltilo. Mám to pod nosem. Aha. Jo, že už jsem měl taky podnosák, takže nemůžeme soudit asi podnosáky. Je možný, že v 5% to mají úplně nevědomky, 15% je to nedbalost, že mají třeba špatnou roušku, jak jim padá, už jim vše nebaví se to nadávat. Ano, ale prostě je velká většina lidí, která to dělá cíleně, a zároveň... Myslíš, že to někdo dělá jako cíleně, jakože se jako ano, podnos? Ano, to je to, aby to jakoby měli, já ty lidi znám. To jsou prostě lidi, kteří cíleně říkají, já to nosím pod nosem, mně se v tom špatně dejchá. To tak prostě je, to je taktika. Ty vole, tak... To jsi nevěděl, ale tak no to já právě znám milion lidí, kteří to nosí takhle jako cíleně pod nosem, jako taktiku. A to mě právě jako vysírá. Když to někdo má omylem pod nosem, že jí to prostě bábince spadne, no tak to je mi jedno, to se dá tolerovat. To se mi taky asi občas stane, když mám nějakou větší. Ale jako to je právě taktika, lidi to nosí pod nosem a to jsou ty lidi, kterým já říkám, prostě pod nosem to nemá účinnost, miláčku. To je úplně, to jsi mě úplně dostal. To jsi mě dostalo, že jsi neznal tady tuhle tu vyhýbavou metodu. No ne, jako viděl jsem všechny ty možné roušky, co byly ušitý z těch propustných látek. Ze záclon. Mě baví ty roušky, které jsou s tou železnou, viděl jsi to někde na fotkách, nosili to lidi na těch demonstracích proti pravidlům. Tak to byly kouzelný. No a potom jsou lidi, kteří nenosí tu roušku vůbec, prostě člověk 35 let, ten je jasný, že asi by jí nosit mohl. Je tam i to, že taky se tím občas může stát, že si vyběhneš třeba pro balík nebo něco, seš v zastavený části města, tudíž bys to měl mít a zapomeneš si. Tohle mi nevadí, vadí mi, když někdo jde, no, samozřejmě. Nevím, v City Parku. Jo, ale jen tak jakoby, nebo tak ví to, že jdeš na zastávku, my máme relativně zastávky blízko od domu, takže to se mě člověk neuvědomí, že musí mít roušku a nastoupí a je bez roušky a je to. A v tom ideálním světě, kdy potom všichni ostatní roušku mají, tak se de facto nic neděje, protože oni nemůžou ohrozit víceméně toho člověka bez roušky a on nemůže víceméně ohrozit je. A proto bych byl i relativně tolerantní, že si to občas někdo zapomene, ale oni většinou to teda dělají na schvál. No to. Ne, právě, že to na schvál, ale mě vlastně na těch opatřeních jako baví, bude rozebírat jedno po druhém je zbytečný. Mě baví ty, který se nastaví a pak se na ně jako zapomene, ale oni pořád asi platí. Myslím teď na to, dneska jsem se na to zrovna vzpomněl, na to pravidlo, že se musí v panelácích vevnitř, na chodbách, nosit roušky. Ano. A já nevím, jestli to platí nebo ne. Platí. A to nikdo nedělá, minimálně u nás v paneláku, ale... No, protože o tom bylo tak informováno, jako... No, to právě tak strašně jako vyšumělo, a to je zase s tou komunikací vlády, to je spojený, ale prostě to tak vyšumělo, ne, že já žiju v tom, že to přestalo platit. Já jsem nezaznamenal, ani když to vyhlásil, že by to někdo začal nosit. No právě, že to že... úplně jako... Ne, to ty lidi vůbec neřešili. No, to takže... bylo, myslím, že v tom zhluku, kdy řekli, že vystěhujte se z kolejí a spol. No a teď je teda otázka. Je to komunikací vlády, anebo je to tím, že lidi jsou neochotní? Asi kombinací. To je kombinace, ale
to je taková ta věc, že já ty lidi chápu, oni jdou ze svého bytu do auta, kde tu roušku mít nemusí. A je to dohromady ujdou 50 metrů. Ano, jako mě to přišlo zbytečný už tehdy, jsem se tomu zasmál. No, není. Ono jako vem si, kolik lidí můžeš v jednom velkém paneláku potkat, na kolik prostor můžeš zakašlat a kolikrát si z toho můžeš nadechnout. Ona... Nevím, já tam jako potkám u nás minimum lidí, no, ale prostě přišlo tak mi to. Tak vy máte vtipné, takový jako panelák. Takový paneláčíček a já ty lidi ani nezdravím, ani prostě. No ale dejcháte se jako stejně. No, takže to mě přišlo vtipné, ale to právě je jedno pravidlo, který prostě tak jako zašumělo. Proto ta komunikace prostě je taková zvláštní. Mě utkvěla jedna věc z jara, kdy se otvírá, ne z jara, spíš začátku léta, kdy se zase ty věci otvíraly. To bylo krásná a doba. Právě. Taková oni, doba nevědění, taková ano, naivní ano, doba. Ale oni tam začali otvírat věci, co zůstaly otevřený. Úplně miluju případ s vinotékama, který v životě nezavřeli. A oni najednou řekli, vinotéky se můžou otevřít. To úplně jako, jo, že to mají v tom měli takový bordel. Tak to je krásný. Potom další krásná věc je e-rouška. Mám? Máš? Stále mám? A já jsem začal nedávno na poštu a tam byl takový krásný jako plakát, jako i hned si nainstaluji e-roušku a jako ty vole. Mě bavili ty jak najednou, prostě asi po dvou měsících fungování e-roušky přišla hromadná zpráva prostřednictvím operátora, noste e-roušku. Ale to vyčítám jako ministru zdravotnictví. Určitě. No, protože operátoři to udělali úplně jako nikdo si neměl problém, řekli jo, tak to pošle. No, teď jasně. A nemuseli, mohli týden by se kolem toho hádali, řešili by, kolik to bude stát a všechno, komu to mají neučili, nikdo to neřešil. Se řekli, do půl hodiny SMSka jela. A bum, a bylo to. No to jasně, to je prostě chyba tam. Ale další věc, co úplně miluju, chytrá karanténa. To je pojem, na který se zapomnělo. Existuje to. Ten pojem nebo, už se vůbec nezmiňuje. Nebo to bude chytrá karanténa 3.0, nebo co? Ty podle mě ten projekt prostě přestal v té zkušební fázi, jako kdy se teda zjistilo, že to opravdu nejde. No ona byla chytrá karanténa, potom byla chytrá karanténa 2.0, to bylo při začátku druhé vlny. No. A pak asi se zjistili, že už se posunulo. Asi za týden asi, nebo za dva. No, to je takovej neexistující pojem. A potom se mi líbí ještě další věc, ty polní nemocnice. Já už se tam vozí lidi. Tak jako já oceňuji, že je udělali s předstihem a že jenom čekají na to, až tam ty lidi budou moc dovíst. Ale já, ať už je tam spou rovno, ať to vypadá dramaticky. Jako zatím to dramatické není, jsou to prázdné budovy. A do těch prázdných budov už jdou ty lékaři i ze zahraničí. A to je další nuda, jo? My se mohli dojít do bodu, kdy zdravotnictví bude úplně v kritických mezích. No a posraní Maďarsko, Holandsko, Německo, posílají ventilátory, Unie, NATO, všechno to tam cpou, doktory sem posílají a to zdravotnictví pořád ne a ne skolabovat. Všichni jsou na nás tak hodní, takže to je vlastně příjemné. Jo, je to solidarita. Samozřejmě to myslím jako ironicky. Je to dobře, že to neskolabuje. Bylo by to taková rána, protože co si budeme, kdo nejčastěji končí v nemocnicích? Senioři. Kdo nejčastěji volí Andreje Babiše? Senioři. Proč je to tak v prdeli? A KSČM? Proč je to tak v prdeli? Vládnoucí koalice, ano, KSČM, ČSSD. Mně se líbí, že v příštích volbách KSČM klesne volební preference, protože mnoho důchodců umře. Takže to mě na tom baví a já si myslím, že by se příště do té sněmovny dostat nemuseli. Bylo by to opravdu pěkný. Ale to už je spíš takový trend, jakože bez nároku na covid. To... Jako jednak je to ustupující, ale myslím si, že to tomu jedině pomůže. Že hodně tak prostě starých lidí umře. Tak... I socani. Tak socani, no ale do toho bych se nepouštěl a hlavně ne jako kombinaci máme radost ze smrti, to nesmíme jako takhle přistupovat. Další věcí, co tady máme, jsou lidi, co chodí do zavřených obchodů a provozoven a dělají tam něco. Protože my jsme v zavřeném obchodě a konzumujeme nezdravý kolový nápoj. Ale i kdybychom konzumovali cokoliv tak prostě... jsme v obchodě a bez roušek a méně než 2 metry od sebe. A potom vyjdeme a kdybychom byli celebrity, což žel zatím nejsme, přistihne nás fotograf blesku.
jsme další den v deníku ráno. A musíme rezignovat na posty. A kdo by řídil Voko? No, takže... Gabriela. Bylo by to děsivé. Takže my se samozřejmě vyjadřujeme ke kauze Kalousek, která proběhla, a ještě k předchozí kauze Primula na Vyšehradě. Primula a spol. Ano. Kdo slyšel náš podcast, ani už nevím, jak se jmenoval. Romané, my ti odpouštíme, a když si to posral. To obsahuje všechno důležitý. Nám to prostě nevadilo. Pořád si zatím stojíme. Ano. Správný řešení bude, Kalousek dostane pravděpodobně pokutu. Jo, dostaňte pokutu, ale my to akceptujeme, protože je úplně normální, že když váš kámoš... Budík zvoní, klasika. Prostě když vás kámoš vás pozve domů na pivo, tak si tam taky sedíte metr od sebe a chlemtáte si pivo. A když vás někdo pozve do jeho vlastní hospody, tak jako... Podle mě už se prostě řeší každá blbost. Ano, a samozřejmě. A jsou věci, na které by se mělo upírat větší pozornost, než že prostě Kalous byl v hospodě. Jako mě to je upřímně úplně jedno. Stejně jako mi to bylo jedno u Primuly. No, ale jako je pravda, že zas Kalousek je aspoň v úvozovkách jenom poslanec. Tam bylo prostě vtipné, že on toho Primulu skritizoval a potom vlastně udělal to stejně. To je jediný, co mě na tom jako vlastně nejvíc baví. Spíš ještě kdyby potom řekl OK, tak udělal jsem chybu, ale on udělal typickou rétoriku, co používá jeho odpůrce Babiš. Když si Babiš bere do huby jeho, tak on si vzal do huby novináře, že jako proč to řešíte, bla. Ano, jako on prostě to nebyl dobrý krok. Nevyřešil správně. To nebyl dobrý krok. Stejně jako u toho udělal velmi špatný krok Primula, tak u toho udělal špatný krok Kalousek. On ho následoval úplně ve všem. Tak Primula byl jako kouzelný, on řekl rezignuji, nerezignuji, odvolejte mě, a nakonec rezignuji a rezignoval sám. Bylo to zajímavé, mě spíš bavilo to, jak si snažil vymyslet jinou historku. To mě na tom přišlo zajímavý, tak že to, co já... řekl ráno, potom odpoledne popřel. Tak to mě na tom ono bavilo. Tam jde o to, že Bůh ví, co řešili. To se pořád jako neví. No, nějaké že... postivé ZP, ale to tak právě. Jako neví, to... A to potom zase jako člověk ho nechce, aby vyplulo, protože když jednáte s Faltýnkem, tak potom to jednání s Faltýnkem může být to poslední, co jste udělali v životě. Takže to, ale aby nebylo tohle podcast už moc dlouhej. No to nechcem. Tak už to musíme nějak ukončit. Dodržujte opatření. Jako ono se to na to, každý to pořád opakuje, ano, jsou ale ono je to spoty. Prostě pravda. Je to alfa omega. 6.11. hlavní hygienička České republiky apelovala na to, aby lidi už vážně dodržovali opatření. Tak Voko... My ji následujeme. Ano, my apelujeme na to, dodržujte opatření. Ano, prosím vás, rouškanda pod nosem není rouškanda. Rouškanda vůbec. Ani respirátor pod nosem není respirátor. Ne, prostě pokud to musí zakrývat ústa a nos. A nejlíp radši i oči, když jste hnusný. No, když jste hnusný, tak taky. A to jsme, to jsme urazili na flidí a můžeme moudro. Se rozloučit s audio posluchači. Ano, ale s vámi se nerozloučíme, dáme si krásnou znělku a dáme si brainstorming. Voku zvoní budík. Politika, gender, kultura, bizár. Voku zvoní budík. Vážení diváci, mozková bouře je tady. Já ti dám první slovo, mám pro tebe dvě jména. Já jsem rád, že jsi už to neuvedl jako bonus. Já jsem to neuvedl, a to jsem na tom ani nepřemýšlel. Už, je to prostě, už jsi to naučil, prostě že už to není bonus. Mozkovka a mám pro tebe první ze dvou jmen. Ale mně se zdá, že minule jsi říkal už několikrát první, tak já si dám první. Dobře, tak jo. Krizový štáb statutárního města Jihlavy. Tyjo, co si, nic nenapadne, nic nenapadlo. Něco ti musí napadnout. Mně napadlo, že mi nic nenapadlo. Karolina Koubová třeba. Mně nic nenapadne, mě to nezajímá. Nějakým způsobem. Si musíš promnout tu šedou kůru Moskvou, to je, co nevím. To je za odpověď? Tyjo, jako to mě něco tak strašně nezaujalo. Mě baví ten celostátní, ten je jako zábavný, jako Honza Hamáčku, prostě comeback zpátky. Ta zábava jihlavské mě nebaví, ty jo. Ty tady žiješ, to mě se tě bavilo, dotýká. Mě bavilo nasazení roušek, to jsem považoval za správný krok, až to třeba bylo jako moc brzo, nebo někteří říkali, že to bylo jako moc brzo. To se mě líbilo, ale to je jediný krok, který já jsem jako zaznamenal. No a to není dobře, nebo špatně, nebo...
Že musíme, to tak vyšumělo. To musíme tak vědět, že tady ten štáb jako regulérně je a co teda pro nás dělá a čím nás chrání. No to mě právě přišlo, že tady tak jako není, že jo, nezaznamenávám, takže mě to neba. Ty jo, tak to jsem, já jsem regulárně zklamaný. Ale to mě jako neba. Já jsem vysoce zklamaný. Mě tady kluci a holky opravdu jako nezaujali. Já pro tebe mám Jan Blatný. Nuda. Nuda, jako nuda. Prostě jako Roman oproti němu byl jako persona. Ten člověk, toho prostě můžou vzít a zrušit post ministra zdravotnictví a stejně to pořád bude řídit Roman Prymula. To je, jako, že zbytečná loutka, to se ví, ale jako jak na tebe působil, když jsi třeba nějakou tiskovku sledoval, to je... Mě děsí to jeho velký ušiska. To je něco, co mě opravdu jako děsí, když se na něj podíváš, a ten projev mě ale přijde zajímavý, je takovej důrazný, dělá mezery ve větách, to mě nevadí, ale nelíbí se mi vzhledově. Roman mě bavil vzhledově. Mě nudí jeho jméno, mě nudí jeho vzhled, mě nudí prostě celé. Jméno je jako hodně nudí, to jsem já přemýšlím, kdo je pro mě tak šedá osoba a nikdo jiný mě nenapadá, jak je pro mě on nudný. Tak to je smutný, no. To je... měli vybrat někoho záživnějšího. Ale jako vůbec ho neřeším. Je to jeden z představitelů státu. A já bych ho nepoznal v tramvaji, dejme tomu. Neměl bych to k němu rozhodně žádnou jako autoritu. To ne. To už má tam nějakou větší autoritu k poslaneckému klubu ODS. Tam možná taky, ale SPD. Tohle je pro mě tak... nevýrazná osoba. Je šedej. Tak co máš pro mě ty? Moje rouška chrání tebe, tvoje rouška chrání mě. Mně se to líbí, já mám rád tady ty spojení, takže já jsem s tím spokojený, já to rád říkám, už jsem několikrát použil, mně se to líbí, jako je to taková říkanka v podstatě, to mě baví, zároveň to má to sdělení, který to má mít, mě to baví. Já jsem překvapen, protože si pamatuju na léto, kdy bylo období klidu a míru, jen pár desítek covidu, pár stovek, musíme být upřímní. A my jsme hráli, buďme k sobě upřímní. No. A ty jsi to úplně nesnažil, že to je píčovina. Jako tohle? Tuhle tu říkanku. Tak teď jsem si ji oblíbil. Protože ty jsi ji tam měl, ty jsi byl jediná postava, co jí tam říkala. A ani na premiéře jsi to neřekl dobře. Tak to už nevím. To je jedna z těch věcí, když jako to nesedne, nemáš to rád, tak to neřekneš dobře. Tak to nevím, to jsem si to buď oblíbil, asi se mi to začalo líbit, no, asi jo. Ale že jsem se to nelíbil, to se nevybavuji. A já proto mám další jméno, Jan Pirk. Jako co ke klukovi říct, no. To je tak vážená osoba prostě. Ano, to je jeden z těch lidí, co je takovej velký odborník. A jako děkujeme za názor, ale už jsme stejně prdeli. Jako, já nevím, ta situace v Česku je, já nevím, já nechápu to. Teď se vyjad, nebo ne teď, tak měsíc dozadu byl trend se ke covidu vyjádřit. Protože to byla taková ta nejasná doba, že někdo říkal, že nastane to, co se teďka děje, a někdo říkal, že nic nastane. Takže teď se každý potřeboval vyjadřovat, ale byly slyšet hlavně ty názory, že se nic nestane a prostě bude klid a že to přehnaný všechno. Kde tyhle ty lidi byli? Byli v březnu a v dubnu. To každý byl doma, držel hubu, poslouchal Adama Vojtěcha a byl klid. Na doby Adama Vojtěcha já vzpomínám s láskou. A teďka každý potřeboval říct svůj názor, ať už se mi teda líbil nebo ne. A já to úplně říkám, do prdele, doktore, běžte, doktorva do prdele, máte málo práce, tak ty vole, tak běžte do Vídně a běžte ošetřovat. Jako, každý se má potřebu vyjádřit, ale my jim to bohužel nemůžeme brát, to právo. My jim to nemůžeme brát, ale já nevím, ježišmarja. Mě vlastně jako nemuseli to, by, v tomhle no, to, ale prostě... my ale nejvíc, nebo nejvíc vadí, ne, samozřejmě, že každý jim dával prostor, ale pro mě informační kanál, ze kterého to na mě útočilo nejvíc, byl DVTV. Tam snad byl každý odborník, se potřeboval vyjádřit. Jo, snad tolik odborníků neměl ani televize Nova. Jako tam bylo hodně lidí, ale z obou stran, no. No, to určitě, ale přesně jako tehdy, kdy se vyjadřovali, tak bylo ještě období, kdy mohla existovat nějaká kultura, kdy mohl existovat sport, kdy mohl existovat obchod
A my jsme řešili tady odborníky, co jeden říká, že všichni umřeme, a druhý, že nic se neděje. A teďka všichni ti, co říkají, nic se neděje, tak dostali jako bídu. I když teda někteří teda pořád vidí, že se nic Rom neděje. Romčaš Muclenu pořád říká, epidemie je stav mysli. To je moje velmi oblíbené. Jako jo, já nevím, jestli v České republice totiž zatím splňujeme ty podmínky pro epidemii. Myslím, že teď už určitě. Já nevím, jaký to jsou čísla, to fakt nevím. Protože bych klidně řekl, že to může být i víc, že ano, ono 10 tisíc, 15 tisíc je takový jako malý číslo, když se vezme, že nás tady 10,5 milionu. Hmm. Ale jako, když jsi naposled slyšel, že se za den nakazilo 10 tisíc lidí nějakou nemocí? No právě nikde, proto říkám, že to je epidemie. Podle mě už jo, podle mě to splňujeme, protože máme vyšší čísla než Itálie na jaře a to byl podle mě stát, kvůli kterému se uznal, protože měl nejvíc v Evropě, ne, čísla. No tak to se podle jo, mě díky teď... tomu jako uznalo, že to je epidemie, ale nevím. Ne, to je prostě jakoby statisticky, jako když máš jako rychlost větru nějakou, tak něco je vánek, tolik kilometrů za sekundu a něco je vichr. Že jako no. To je jasně jakoby daný jako statisticky, to není jako, že podle toho... No ale tak když na jaře byla epidemie a teď máme horší čísla... No, protože to se skloňuje i ze světa, můžeme se to jako najít a hlavně... Můžeme si jenom jako najít jako statisticky ten pojem, protože taky, jak bys to chtěl jinak nazvat? No já to nazývám epidemie, mně se to líbí. Protože něco je epidemie, něco je pandemie. No ale mluví se o pandemii vždycky. Epidemie vlastně, když taky zaznamenává vlastně obě slova a nevím, o který se teďka opírají ty lidi víc. Včera je to je vyhlášení epidemie. Ano. 1600 až 1800 nemocných na 100 000 obyvatel. Jako za den? Nebo... Ne, že máš vzorek 100 000 obyvatel, jo, tak kolik je ve společnosti, což ale nevím, kolik je covidáků na 100 000 obyvatel. Nevím. Vím, že celkově máme 200 000 nakažených v republice momentálně, ale jak... No to je moc odborných čísel tady. Takže můžeme říct, že pokud se někdo vyzná v matice a epidemiologii, tak můžeme se teda bavit o epidemii, když je 16 až 18 lidí na 100 000 obyvatel, takže teda nevím, jestli teda máme epidemii. Ale nevím, to jsme museli spočítat, ale to není úkol pro nás. Jak se to... Ale abych se to vůbec se většině nezabídal. Je ta matika teďka to trochu jako... Vůbec bych to ukončil, už máme dlouho. Asi jo, a já teďka... Určitě. Ty si to potom spočítáš po natáčení, ale abych to ukončil. Sdělení je, noste roušky, dodržujte opatření, mějte si ruce, moc se nesetkávejte. A nevyjadřujte se. Debilními názory. Ale ani těma kladnýma mě už to prostě nebaví. Tak jo? Kladnýma jo. Ale ne, kdyby... Polovinu času toho, co píšou ten kladný názor, radši dezinfikovali madla v MHDčku. Jo? Tím by prospěl společnosti víc. Dobře, takže ty ani lidi, co říkají jako ano, věci, co já jsem, pravda. Já jsem jako televize nová, já už jsem nastavený v módu pozitivně bez covidu. Opravdu tak ta rubrika se jmenuje. Čak pozitivně bez covidu, to je jako ta rubrika, kde se bavíme ano. Hodinu, kde nezmíníme ano. Slovo covid. A to oni fakt mají ve zpravodajství pozitivně bez covidu, nejenom ti vyjde taková infografika, kde je právě všude ten covid. A zase je to prostě mindfuck, že teď teda budeme bez covidu, ale je tam všude. No. Já jsem omylem naladil Evropu 2 a tam taky právě nastala, nebo možná tady. Já myslím, že tam to vzniklo. Tam to vzniklo a pak všichni jako epidemie. Bylo to velmi, velmi nepříjemný zážitek, kdy ten moderátor si udělal absolutní legraci z covidu a řekl, že teď se o něm nebude bavit. Ano, to je přesně ta podstata, ale my to už jsme řešili někde. Ano. Já jenom, že jsem to předtím neslyšel, že jsem to zaznamenal. A teď to fakt bylo jako, to přesné. A je to úplně příšerný, takže právě lidi, proto vůbec o tom nemluvme. Ano, a proto jsme se půl hodiny nebavili vůbec o vládních opatřeních a tím bych to ukončil. My děkujeme vám za poslech a za to, že jste se dodívali. Hlavně, že vlastně dodívali, protože tyhle už nás neslyšej. Takže to už je všechno, dodržujte opatření, mějte se krásně, nebavte se o covidu a rozloučíme se příště.